Dobrý den, milí diváci. Začíná deník brněnské jedničky. Vítejte. Rekonstrukce ulic Plotní a Dornych vstupuje do druhé etapy. Ta je i vzhledem ke kompletnímu uzavření Dornychu nejsložitější částí projektu Tramvaj Plotní. S dosavadním postupem prací i s výhledem na letní měsíce seznámil veřejnost náměstek primátora města Brna Richard Mrázek. Projekt za téměř 1,25 miliardy korun odstartoval letos v březnu a dokončen by měl být na podzim roku 2020. Na začátku prázdnin vstoupí do druhé etapy, která si vyžádá kompletní uzavření ulice Dornych. Zároveň s touto rekonstrukcí by měla být i dokončena rekonstrukce na ulici Hladíkova, kde od 2.7. by měl být provoz omezen i na ulici Zvonařka v jednom pruhu do města i z města. Nová dopravní omezení podle náměstka Mrázka ale příliš dopravu v centru Brna neovlivní. První 3 měsíce stavebních prací ukázaly, že objízdné trasy jsou vytyčeny dobře. Žádné dramatické kolony se nám netvoří, tak si nemyslíme, že by toto nebo tento uzel, který uzavřeme, měl dramatický dopad do dopravy. To znamená, bude přidána pouze jedna objízdná trasa, a to z ulice Dornych přes ulici Úzkou a Uhelnou právě směrem na ulici Zvonařka. Omezení se dotkne také uživatelů městské hromadné dopravy. Od července bude totiž přerušen provoz tramvají i autobusů v okolí smyčky Zvonařka. Náhradní autobusové spoje do Komárova budou odjíždět z hlavního nádraží. Přibližně 3-4 dny před zahájením výluky a pak také v prvních dnech výluky budeme mít na těch základních bodech naše informátory, kteří pomohou cestujícím s radou a budou rozdávat hlavně informateriály, které si budou cestující odnášet sebou domů a budou si je schopni doma v klidu prostudovat, takže tam budou veškeré informace nejenom o té výluce Plotní a o tom jejím rozšíření až k hlavnímu nádraží, ale také o dalších akcích a letních výlukách, které se budou v centru města odehrávat. Hlavním cílem projektu Tramvaj Plotní je přeložení tramvajových linek z Dornychu právě na Plotní. Tím by měla být zajištěna lepší průjezdnost Dornychu, zkapacitnění křižovatky se Zvonařkou a větší komfort pocítí i chodci a uživatelé MHD. České ručičky oslavily první jubileum. Během gala večera 10. ročníku přehlídky řemesel si pro ocenění v pavilonu A brněnského výstaviště přišlo 21 nejlepších studentů odborných škol z celé České republiky. Populační pokles a s ním spojený úbytek žáků odborných středních škol, to byl hlavní důvod, proč Jihomoravský kraj před 10 lety uspořádal přehlídku České ručičky. Ta je určena právě budoucím řemeslníkům a poskytovatelům služeb, aby už v mladém věku mohli veřejně prezentovat, co všechno dovedou. Dneska už se ta situace začíná trošku lepšit, ale těch dětí v těch učebních oborech je pořád málo a proto takové aktivity, jako je přehlídka České ručičky, mají smysl i nadále. Mezi oceněnými figuroval v samotném závěru gala večera i předseda organizačního výboru. Po 10 letech se rozhodl přenechat kormidlo dalším. Věří, že přehlídka bude táhnout i v budoucnu a české řemeslo nevymře. To, jestli ti řemeslníci jsou dobří nebo špatní a jestli jich máme hodně nebo málo, to si uvědomí asi každý, když doma toho řemeslníka potřebuje. Takže já pevně doufám, že pořád to české řemeslo má zlaté dno, že máme šikovné řemeslníky a že jsme minimálně stejně tak šikovní jako řemeslníci v okolních státech. Už tuto sobotu 23. června bude zahájen pravidelný sezónní provoz historických tramvají a trolejbusů. Tramvaj linky H4 bude jezdit z Komenského na Mendlovo náměstí. Odsud mohou lidé využít trolejbusové linky H24, která pojede do vozovny Komín. Víkendové jízdy historických tramvají a trolejbusů si mohou Brněné i návštěvníci města užít vždy o víkendech a svátcích až do konce září. 38. ročník dopravní soutěže pro děti ze základních škol, ve které mladí cyklisté prokazují znalosti z pravidel silničního provozu, jízdy zručnosti a dalších souvisejících disciplín, dospěl k závěru. Celostátní finále od úterý do čtvrtka hostilo Brno. Soutěž mladých cyklistů je vyvrcholením celoroční výuky dopravní výchovy.
Žáci prvního i druhého stupně základních škol soutěžili ve vědomostech a dovednostech v oblasti jízdy na kole. Ten výběr dětí tady prošel oblastními koly, krajskými koly, dohromady se účastní 40 000 dětí, tady jich je jenom 112 těch nejlepších a my jsme rádi, že si tady můžou v takhle krásném areálu vyzkoušet všechny ty disciplíny. Na dopravním hřišti v Bauerově ulici museli mladí cyklisté ukázat znalost pravidel silničního provozu, čtení z mapy, první pomoc a v neposlední řadě i praktickou část v podobě jízdy zručnosti. Cyklisté a děti jsou nejrizikovějšími účastníky dopravního provozu, proto mají prioritu jak BESIPu, tak i bezpečnostních složek. My se soustředíme především na ty základní školy, protože máme vlastně cílené dopravní výchovy v městě Brně. Zhruba v rámci této problematiky každý rok 10 000 účastníků, což si myslím, že je velice velké číslo. Z toho je to zhruba 32 škol, které vlastně s námi v tomto směru spolupracují. Ve starší kategorii se radovali z vítězství kluci a holky ze základní školy Smetanův okruh 4 v Krnově, v mladší pak ze základní školy Černošín. Ještě do konce června mají milovníci architektury možnost navštívit zajímavou expozici ve Vile Šťastny. Výstava je připomínkou nejzásadnějších staveb, které na našem území vyrostly během posledních 100 let. Mezi vystavenými stavbami nemohla chybět například slavná vila Tugendhat, knihovna Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a mnohé další důležité architektonické skvosty. První byl Tříještěc, ten je taky zde k vidění, protože jádro té výstavy tvoří ty top stavby z každého kraje, vždycky jedna zastoupená, a potom zbytek, vlastně to okolo, to jsou stavby, které jsou nejlepší v rámci brněnského a jihomoravského kraje. Stovku nejlepších a nejslavnějších staveb z doby od počátku Československa až po současnost vybrala v anketě odborná veřejnost. Sami oslovení v té anketě navrhovali stavby, takže to je víceméně konsenzus toho, co si každý představoval z těch odborníků, jaká stavba bude v rámci Československa za posledních 100 let zařazena mezi ty nejlepší. Výstavu stovky nejvýznamnějších architektonických počinů uplynulých 100 let můžete ve Vile Šťastný shlédnout ještě během následujících dvou víkendů. První polistopadový rektor Masarykovy univerzity, jazykovědec a bohemista Milan Jelínek se významně podílel na změně společenských poměrů v zemi. Narodil se před 95 lety a v Brně prožil prakticky celý život. Právě jemu věnujeme dnešní kalendárium. Brněnský rodák Milan Jelínek se narodil 22. června 1923. Hned po maturitě na gymnáziu odjel do Rakouska, kde pracoval jako úředník v továrně. Na popud profesora Hladkého se zapojil do odbojové skupiny Lípa, jejíž činnost však brzy odhalilo gestapo. V roce 1944 byl tedy Jelínek zatčen a odsouzen k trestu smrti, který naštěstí zmařila sovětská ofenzíva. Po osvobození a návratu do vlasti se věnoval studiu jazyků, přednášel na Masarykově univerzitě a v roce 1958 se stal děkanem Filozofické fakulty. Působil také v Ústavu pro jazyk český Československé akademie věd, byl členem řady významných spolků a založil samizdatovou edici Prameny, v níž vyšlo na 120 knih a 130 čísel časopisů. Po převratu se stal na 2 roky rektorem Masarykovy univerzity, tuto pozici však musel opustit kvůli horšícímu se zdravotnímu stavu. Zemřel 30. ledna roku 2014. Více informací o významných osobnostech a událostech najdete na stránkách Encyklopedie města Brna. Rok se s rokem sešel a klienti domovů pro seniory se opět utkali v petangovém turnaji. V sázce byl nejen vítězný pohár, ale také účast vítězného družstva na dalším ročníku celomoravského kola Morava Cupu. Petang se stal mezi starší generací oblíbenou hrou, neboť se dá hrát v každém věku. Aktivní seniori si tuto hru velice pochvalují a oceňují především to, že se svými vrstevníky mohou potkat a utkat se na hřišti coby soutěžící. Další možnost měli na 11. ročníku krajského turnaje, který se opět odehrával v zahradách Zlínského domova pro seniory Burečov.
Tohle to je sport, který se dá v podstatě provozovat i z vozíčku, i za pomocí chodítka a jiných kompenzačních pomůcek, takže zatím se ještě tak nějak daří naplňovat. Dokonce bylo přihlášených víc skupin, než vlastně se mohlo uspokojit v rámci kapacity. Letošního ročníku se zúčastnilo celkem 12 družstev, které naplnili seniori z domovů z celého Zlínského kraje. Jelikož počasí přálo, turnaj neprovázely žádné komplikace. Letos je úplně nádherné, je to trošku složitější pro seniory, takže pitný režim musíme dodržovat a to sluníčko je až nepříjemné, ale hlavně, že nám neprší. Díky naplněné kapacitě bylo opět vidět, jak hra seniory těší. Někteří se turnaje účastní pravidelně a poctivě na něj trénují, což je nabíjí i pozitivní energií. Navíc na dvě družstva čekala zasloužená odměna v podobě postupu do celomoravského kola. Postupují do takzvaného Morava Cupu, což je turnaj pěti moravských krajů a ten bude v srpnu. Kromě Morava Cupu Zlínský kraj spolupořádá pro seniory ve hře Petang i další turnaj, Senior Cup v Lohačovicích. Ten je určený pro členy seniorských spolků a organizací. Letošní ročník byl mimořádný, protože poprvé v historii se mezi 42 soutěžícími družstvy objevil i jeden tým ze slovenské Nové Dubnice. S nadsázkou se tedy dá říct, že byl mezinárodní, což určitě jeho publicitu ještě zvýší. Výstavu Svět fantazie Aloise Sikory můžete v současnosti vidět v Hodonínském zámečku. 75-letý malíř na ní představuje výběr z tvorby s důrazem na poslední léta. 70 obrazů k 75. narozeninám. Tak zní nejstručnější popis výstavy, kterou Masarykovo muzeum vytvořilo k životnímu jubileu hodonínského malíře Aloise Sikory. Jedná se o výběr z tvorby posledních zhruba 40 let. Návštěvník uvidí obrazy z 80. let minulého století, ale i čerstvá plátna, na kterých sotva zaschla barva. Výtvarný pohled i témata, které Sikora stvárňuje, se pochopitelně stále vyvíjejí. Já to čerpám většinou ze života, Takže na některých třeba jsou cirkusové stany, chodil jsem rád do cirkusu, podíval vždycky, tak jsem udělal cirkusový stan, plus tamhle nějaké varieté a takové baletky a tak dál. No z druhé strany zase historie mě bavila taky, takže historie tam, na druhé straně pak jsem byl jako mezi ve vodě, jako jsem čaroval, takže... Tady jsou různorodé věci. Vedle alegorických až divadelních výjevů jsou tu i obrazy realističtější. Některé vznikly třeba na cestách do Benátek, do Tunisu nebo do Ruska. Kromě olejomaleb dostali prostor i desítky kreseb. Často se jedná o ilustrace, ať už ke sbírkám poezie nebo k vlastním pohádkám. To jsou ilustrace z knížek, které jsem ilustroval. To je pro pražské nakladatelství. Pak máme ty dětské ilustrace. Vydal jsem teda tu knížku Vodníci od Hodonína a okolí. No a teď možná pravděpodobně vyjde druhá a jsou to vyprávěnky. Aloise Sikora pochází z Jaroslavic u Znojma. Na pedagogické škole studoval výtvarnou výchovu a jako učitel zakotvil před půl stoletím v Hodoníně. Později zůstal na volné noze. Ve výtvarné tvorbě se věnuje hlavně olejům. Tvoří ale také kresby, píše básně a v poslední době se dal i do tvorby pohádek. Jeho obrazy budou v zámečku Masarykova muzea vystavené až do konce září. Deník brněnské jedničky je u konce. Přeji vám hezký zbytek dne. Na viděnou.